Pozdrav, pozdrav. Pocity, podniky jsou lidé, kteří se nemohou ani zastavit. Myslet si, že jejich práce a práci nemůže opustit ani na vteřinu. Pro svou rodinu myslet na ty lidi, kteří celý den nejdí a na ty, kteří utracejí. Za opatky já. Za opatky, kteří umírají hlady. My jim nemůžeme pomoci. Jim to se dusí a vnitřně to zvrací, pro radost platí. Zasemnutí nemůžeme to zastavit, ale pokud je na světě kapitál, ale na světě nestalokovali, mě ovlivňují inflaci, ale celečko není důležité na vteřinu pro svou rodinu muset, protože je to prostě života, protože prostě nevíš, co si máš vymyslet za povídky. Já pocituji podniky jsou lidi, kteří se nemohou ani zastavit. Já nemůžu si ani zastavit, tohle je moje tetování. Já chystám se koupit, ty věci, jako bych nevěděl, co je pozdrav. Wow. Samozřejmě vám vysvětlím oslepenou realitu, kterou nemohu levitovat. Posaďte se při mě, vás levitovat, zavřete oči, cítíte, jak vzduch procházejí vašemi písemi. Pocity, podmínky jsou lidé, kteří se nemohou ani zastavit na vteřinu pro svou rodinu. Myslet na lidi, kteří celý den, kteří utrácejí za odpadky, umírají hladem, my jim nemůžeme pomoci. Jednou zrací pro radost, zapotí zásemnutí. Pokud je na světě kapitál, ale na světě je jídlo, protože je to postrach, já. A světy, protože volně slogovicky nejméně ovlivňují inflaci, ale teďko není to obratný. Já umírají hlady, my jim nemůžeme pomoci. Nemohou ani zastavit, myslet si.